Tak zdar lidi, jsem tady s Jaroslavem Vojtou mladším. A on vám teďka ukáže nejrychlejší loď v České republice rybářskou. Tak máme motor Mercury 250 Optimax ProSex, jede tam něco kolem 110. Pak máme vybavení od Lorence, GPSky od Příďák motor Lorence Jost, další sonary Hades, 12 vepředu, vzadu a ještě malou Hades 8 vzadu. Máme ještě talony na chytání ze břehu, to dovezeme přímo z Ameriky, je to rok výroba 2009 a teď to ježí pohoda. Vzek máme s hydraulickýma brzdama a i pérováním, a nebo to jednoduché to přihlásit přesně. Pecka, řekneš, že kolik to stálo, jestli to není tajný? Bylo to plus nebo minus 1 milion? Tak plus minus okolo 1,5 a 3. OK, to stačí. Tak jo, tak dík moc. Čus.